Ahoj, ahojte, vítam skúšlivku v 8. časti na hru Assassin's Creed Syndicate. Pokračujeme v hrať ďalej, tento raz ideme... ...tuto na toto. Ja mám to, že vraj. Londýnske. Toto je táto vecička, ktorú potrebujeme semka. Tak, to už chápem, takže tu sa nám nachádzajú teda ďalšie tri ešte tajomstvá, fajn. Dobre, dámy a páni, tejto časti určite pôjdeme tuto dobíjať vlastne túto oblasť, celkom mi to tu robí... Nie je problém, ale rád by som niečo už proste dobu. To je doporučená úroveň 4, my už sme, čo sa týka 4, tak celkom u nej. Takže myslím, že by sme mohli ísť kľudne do toho. Chcel sa ukázať, ako vyzerá vlastne to londýnske tajomstvo, ale keď vidím, že to je vlastne toto, tak to je potom v pohode. A ono má aj radosť dokonca aj. Že to tam takto máme. Ešte som si zabudol nastaviť tú polhodinku, takže určite si ju pachnem. Tak je to tam, už čas fičí, beží. No. Ďalšiu vec, ktorú si chcem určite s vami poriešiť, tak to je... A vylepšení gengu. To musí na trošku inak asi. Ešte tak musím podal. Tak, paráda. Tlačidlo F4. Tak, už máme 13 706 peňazí, takže tým pánom to znamená, že si konečne vylepšujeme presne to, čo sme si vylepšili vtedy, a to je prevzetí mesta. Takže teraz budeme mať úplne všetko vlastnejšie, čo je akože dobrá správa. S tým ale, že my teraz aktuálne potrebujeme najnutnejšie vylepšiť svojho profesionálneho šmajlíka. Čo už som vlastne... Pájdeme tuto na kapitána, alebo tu máme londýnsku city, doporučujem úroveň 6, ja myslím, že to už zvládneme. Poďme tam rovno na to. Skočíme sem. Skočíme sem. Skočíme sem. No, sa dáme takto. Momenti vydržať. Tak, poďme teda na to. Tak, poď tam. Si možno zmeníme tu Eevee. Myslím, že poďme sa pozrieť na dovednosti, ako sme na tom 4, aha. První úder. Co to za strašení? Nic. Směr pohledu. Taky nepotrebujeme moc. Ta obrana se možno bude hodit, ale dáme si teda... Dáme si ten směr pohledu a dáme ji asi zdravě. Tak. Ještě mi jedno zůstalo, hej, pravíš. Tak můžeme na toho nezastavitelného aj prejví. Tak, pojďme teda s ním na to. Paráda. Že aké tu teda máme aktuálne problémy? Ešte tu máme tento poklad. To už je nechce.
teba nemám zaujíma. Sme z hore. Akurát ten vůd se pozerá tak celkom dost retardovaně. To nevím, co se snaží, ale přesto. Chybá mi poslední nožík, ale to bychom měli zvládnout, aby z toho. Šikovný jsem. Dobré, poslední dva, co zůstávají zabít, tam ty dva. A oni jsou tak při sebe šikovně. Fuh, ty jsi teda silný chlapík. Ten nejsilnější mi zůstat, to musí být prostě základ schválnosti. Fajn, ale máme to. Super. Maximum. Rubínový. A dobré, máme další odmenu. A další oblast světovou. Musím uznať, že dosť malú oblasť, akože keď som sa na to teraz tak pozrela svojim očkom. A čo už? Tak vezme si tu za ten poklad, keď už ho tu mám. To je strčený. Stavíme si, aha. Tak, aký máme ďalší pocit teda? Myslím, že som šiel teda tuto nad tým kapitánom. Hargreave druhý, nebo Hargreave 2. A potom sem. S tím ale že... Už jsem změnil trošku šaty. O, Evelyn, vravíš. Tak, jako tak pozměna, tak zazměníš a to mám prostě smolu. Plášť. Prostě 2400. Toto se mi dost páčí. 2, 2. To je 2000. To mi dost páčí za tisícovku. Se teda vylepším. Tak. Bavení nástroje. Co se tu dá vylepšit? Vracím nožem. Vyšší účinnost. Nosnost nožů, to se mi určitě hodí. Trošku potřebujeme.
A to vylepšení samotného vracího nože bych jsem zatím nechal tak. A co bych jsem teraz určitě vylepšil, tak to už vlastně investice. Už tak ještě ne. Tak to mám zatím teda smolu. Dobré, takže bereme tento poklad. Ještě jdu to tak za rohom. Tak, paráda, už jsme u něho. Se mi páčí, tak je to. Choď dole. Super. Tak je to akcie, to je nejlepší, prostě máte kupu prachu, prostě 850, to je podle mě jako, že celkom to svěla prachu. Máte to skoro hned, takže pecka. Dobre, tak jdeme na hunt na templáře. Snad to bude v pohodě. Sabotujte kontraband. To bude rychle. Nevím, čo z toho ani vůbec mám. Sabotujem a prostě čo z toho mám. To nic nenapíše, že by se z toho mal. No. Tak, pojďme teda takto. Sorry. To jsem teda zrušil. Zač. Se těla hození to tam, že right. No, pojď sem. To tak. Člověk není prostě úplně lenivě čuně, tak to určitě zvládne. Job we have. Can't just have any old riffraff coming into our ports. And I don't want anyone swimming to shore. Yes, sir. I think it's a bit harsh. Making him disappear, I suppose. There has to be a more civilized way of dealing with. What the fuck, Pusha? Proč se díváte obi dva, prostě úplně na mě? Dobře, to nastučuji mě a prostě dva střelci. No pojď.
popadáme. To by som rád zrušil. Ale dobrý, tu my si teda máme. Na templáře. O. Usisko se nám odomkou tým pádem. Tak ne. Tu máme ještě vlastně někoho. Paráda, zastaví ti jednu loď a hned se na to bude v ďalšie. Kterou můžete tým istým způsobem vyřešit. A pojď. Dvě templářské truhličky, prostě skoro jednou ranou. Tam dost prach. Pouštíte území, no to jsem rád, že to opuštěm. Fajn. Pojďme se na to teda pozrieť ďalej. A... Další plán. No já bych som chtěl ještě zrušit tohto... Co to vlastně je? To je dětská práce? Ne, lov odměnu. To tam bude muset zabít. Asi pravděpodobně potichu. Hej. Give me that. If you're hungry, find Clara O'Day and tell her Evie sent you. Solibir. No tak. Super. Fuha, to je dobrý se. Tak. Můžeme na druhou stranu, paráda. Jsem rád, tak to zase ten velký most. To je super, že se tam můžeme takto přemístit. Ještě jsem hore jako těto, já nevím, pavučinové prostě vylepšení a to je super věc jako. Lepší by bylo, když toto dokončím a přijde mi sem vlak, to by bylo prostě úplně super. Teda tu. Co to máme? Se to celá spečivý. Strange woman, hey. What in God's name? Get off me, you! Leave me alone. Be quiet, would you? Can't a man do his work without being interrupted? Maybe.
If that man's work didn't... Bruce Regan's up to now. Let me go. I said let me go. Come along now, Mr. Scrivens. No good will come of that. What? You mark my words. Tam ten šmer byl problém. We're going to take a walk, you and I. I wonder what that's all about. Wonder what happened. Something needs sorting over there. Easy now. Don't struggle. Jim, teda sem. If you want to live, don't make a sound. Super, že to tu. Yeah. It's some sort of commotion. Someone's up to no good. It won't hurt you. Help! I'm trapped! Somebody help me! I have a job for you. Here now. Pojďme teda s tímto, jsem zvědavý, či mám bude si někdo práce, ale konečně. A to je pak kusok, takže. Pohodně. Paráda. Živý a zdravý. Super, tak to bychom měli tuto častem, že hotovou. Nacházím. Fajn, tak to. Pojďme teda tuto na tento výhled. To je prostě kusíčok. Třeba nepotřebuje zatím. Pes, tak bych si radši zobral obchodníka v vlaku. To by bylo určitě lepší. Toto vypadá, že osvobodění kidou asi. Velkou pravděpodobností. O, oh, to je prostě super, taký urychlovák. Ach, až to je neuvěřitelné. Co tu teda máme? Takhle teda parádného výhledu. Ještě mi to tam ukazuje pevnost, ten tam. No, zabijte předáka, osvoboďte děti, no dobré. Jo, to je cesta dovnitř. Nespustit poplach. To bude podle mě dost náročné. Jsem ještě nespustil poplach. Tak. On se otočí a v tu sekundu já po něm musím skočit. Peď, hej. Bože, taky slabé zbraně.
si vždycky uvědomuje prostě proč to boj, že prostě bušinu ani 20 minut a jestli jsou furt prostě živý a zdravý. Hodně slabý jsem. Co to vyzerá takto z vrchu? Tak máme 5, no. To mění je, že ještě teda zlikvidujeme tuto. Je. Ne, ty chod někam, třeba nemá zájem. To se potřebuje zrušit. Tak. Ještě tu osvobodíme. Nemáš nožík? Ty nemáš nožík? Aha, super. Takže ty? Aha, pecka. To. Pecka, máme to. Zlodějský opasek. Ok, dík. A další kus území je hotovo. No, Čikovův ostrov. Nevím, ještě by se dal asi toto, to by bylo zjevně to posledné, čo? To určitě zrobíme. Ani z toho osvobozené, tuto se vážně jako oslobodzujeme vo velkom. Se musí nechat. To bude pevnost, tak já len doufám, že tam nebude něčeho strašně špatného. Jo, nech má pokoj. Vy to je obchod, tak musíme jít k obchodníkovi, aj to je. To jednoznačně bude určitě dražší než to, co máme vo vlaku, hej. Já jsem si toho vědomý, prostě potřebujeme doplnit zásoby, no tam. Nemáme jinou možnost. To my jsme porešili. Nějako nekonfliktně. No, opět to něco to je dost jako celkom. Tak. No, nedovolte hlídka zvolat posilně pozorovatelně zabité vůdce. Kapátko nevyšlo. To je tam vodca. Mám ještě celkem dost důležitý tento strelec.
No but Sam. Nechce tam potom človeku skákať. Škoda, že nemám, ja neviem niečo. Jako fakt, hej. Pôjdem. Teraz zase hore. Ne, opúšťam klidek. ešte nestrelec. Paráda. To bol tehlitka zavad posi, tak to už mi stalo vlastne ten jediný ten mizera. To je práve ten, čo voláte posi. Paráda. Fuh, super. Tak to teda máme. Za druhú odmenu. A ďalšia obezmúva. No, ako to povedať, dámy a páni, dneska som si s tými oblastiami mákol. Tak. Tak bolo z tejto časti ale všetko. Dúfam, že sa vám páči a nechajte nejaký odber. Som vidím, že ďalšie časti, kde budeme buď akože pokračovať v tých hlavných misiách, alebo opäť proste si trošku viacej zamakám v týchto misiách. Už teda prvne na Jacoba, už sme ako dlhšie za ňou nehrali. Ešte mu tam možno bachnem nejaké dovednosti. Ty koksa sedem, tak to určite mu tam niečo hodím. První obdržený zásah, no to sa hodí. Je taká špina ten prvý zásah totiž, celkom dosť. A vylepšenie zdravia, to sa takisto hodí dosť. Čo mi vezme už vlastne 3? Pravá. Aha. Rýchlej. Tak to je zaujímavé. Boj na dálku, to je v pohode ten boj na dálku celkom. Tento první udiel, to je tiež zaujímavá vec, to by som si dal. To by sa hodilo Eevee celkom čas.
teraz ako sme napríklad fungovali, tak to sa tam určite hodilo. Fajn, ale ako som povedal, z tejto časti to bolo všetko. My sa vidíme u ďalšej, ja sa tu možno niečo zatiaľ pozberám a som robil, pôjdeme buď hlavnú misiu, alebo pôjde, no. Je to toho dosť čo robiť, no. Lambert je na úrovni 3. Možno pôjdeme proste do toho Lambertu, hej, dá si vlakový ukryt a budem sa realizovať tam, to možné. Takže, sledujte si všetko, zatiaľ, čau, čau, čau.